No to je jednoduchá odpověď. Tak jdem, ještě. Ještě. Teď jsme to zapli. Ještě tam má jeden, tak pořád je to ještě jeden klacek. Tak chceš? No tak dobře, že seš to. Ty. Tak. Hezky. Kameraman, útok na kameramana. Hezky. Útok na kolegyni. Útok na obecenstvo. To je nějaký lehčí tohleto. Kurňa. Teď se nemůžem trefit. Takže útok na klacek, ano. Teď. Zásek, jo. Už je to venku. Tak. Hezky. A tohle Tady je se naše bojím, obecenstvo. Já se bojím. Tajná model. Kryjící se obecenstvo. Ano, to bude tvrdý, jo. Tak soutěže Ironman. Že můžeš takhle točit, tak to na tom YouTube bude vypadat debilně, ale jinak dobrý, jako to budou muset ty diváci. Pak třeba tak. Ne, to je úplně jednoduchý, víš to, většina normálních, jako já, když jsem si to neuvědomila, říkali kluci, no bylo to fajn, akorát jsem si musela otočit hudbu, jako. A teď už HPčka, ty LCDčka se... Ne. Tak to stopním, prosím tě. Ty LCDčka se natáčejí o 90 stupňů. Tam už je někdo došel, že jsou takový inteligentní jako já, že si neuvědomí, že když otočí foťák... Ještě Matěj, tamhle máš u sebe. Ale má se to držet, nebo se to pustí? Stačí to jenom zmačknout jednou. Zmačkne. Takže když jsem to držel, tak se to taky natáčelo. Jo, asi jo, už mám 2 minuty. Já už mám 2 minuty, už to blížíme se. Jo, jo, obyčeje.